Vítejte na Asus Finals 6 ve fabrice ve Svitavu! Are you ready? Vítejte, dámy a pánové, tady ve fabrice ve Svitavách a samozřejmě i vy na streamu Hitpoint TV. Dnes nás čeká vyvrcholení sezóny Asus Národních lig v počítačových hrách ve StarCraftu 2, Quake Live a samozřejmě League of Legends. Těšíte se? To je paráda, doufám, že i vy. U televizních obrazovek tady určitě bude atmosféra parádní, takže doufám, že i u vás. No a takovouhle akci samozřejmě nemůžeme pořádat bez podpory našich partnerů. Takže prosím, potlesk, druhé místo od společnosti HyperX, jsou to SSD disky 240 GB Fury! Ty dostanou hráči, kteří dnes bohužel se budou muset spokojit se stříbrnou medailí, ale myslím si, že i tak je to moc pěkná cena, co myslíte? Já myslím, že určitě. No ale my jsme tady hlavně proto, aby jsme korunovali vítěze a ti se v League of Legends utkají o grafickou kartu od společnosti Asus ROG Limited Edition a je to Striker Platinum. Takže prosím potlesk, protože bez podpory partnerů samozřejmě takovéhle akce nejdou dělat. Samozřejmě děkujeme i všem dalším partnerům a hlavně hlavnímu mediálnímu partnerovi, kterým je Prima Cool. Takže pokud se díváte a jste fanoušky Prima Cool, tak vás zdravíme. No a my už tady ve fabrice pomalu, ale jistě si tady připravíme zahajovací ceremoniál, protože League of Legends už je tady trošku ve vzduchu a my si to tady chceme užít opravdu na maximum. Takže za malý okamžik zahajovací ceremoniál a souboj týmů, kteří bohužel včera nenašli recept na své soupeře, ale i tak se tady na stage pokusí bojovat o vaši přízeň a hlavně ceny od společnosti Logitech a jsou to myši G502. Takže teď se připravte, zahajovací ceremoniál pomalu listě začíná! Cosplayeři na Asus Finals 6 jsou Katarina, Ahri, Evelyn, Sejuani a Zed. Velký potlesk pro naše cosplayery, kteří nám tady pomáhají navodit pravou atmosféru League of Legends. Ale teď už hlavní pódiu bude patřit týmům, kteří se utkají tady před vašimi zraky ve fabrice ve Svitavách a na streamu Hitpoint TV o třetí místo. Prosím, přivítejte tým Erinnes! Hráči, kteří se včera snažili bojovat proti favorizované Esubě, v prvním zápase se jim příliš nevedlo, ale v druhém ukázali svůj potenciál a já pevně věřím, že se dobře vyspali a hlavně, že jsou připraveni na svého soupeře, který včera... Erinnes! Ještě jednou potlesk!
No a jejich soupeř nebude nikdo jiný než hráči, kteří bohužel asi museli spolknout trpkou pilulku včera v pozdních večerních hodinách, ale dnes tady na pódiu se vám opět pokusí předvést kvalitní hry a získat vaši přízeň. Jsou to Inside Games! Bohužel nakonec padli pod náporem Iron Team Gaming, ale já jsem velice zvědav, co tady dnes předvedou. Takže ještě jednou, Inside Games! A jak bývá dobrým zvykem, uděláme si takové krátké předzápasové interview, takže poprosím zástupce týmu Erines Masiho, aby mě tady přišel, stejně tak jako i zástupce týmu Inside Games Fry. Masi, jak zhodnotíš ten minulý den a s čím jdete do toho zápasu o třetí místo? Tak. Ten první zápas proti SUB se nám moc nevydařil, ale ten druhý šlo vidět, že už jsme se jim celkem vyrovnali. A jakože si myslím, že pro diváky to byla lepší show než ten první zápas, za co se omlouváme, ale dneska jako si věříme na ty Inside Games, že to tady dneska vyhrajeme a skončíme třetí. Pěkně, takže to byla silná slova. A co na to Fry za Inside Games? Tak my jsme přišli vyhrát a vyhráme. Paráda, takže prosím potlesk a poprosím hráče ke strojům. Ještě jednou vás tady vítám, samozřejmě na streamu Hitpoint TV a hlavně tady ve fabrice. Pojďme si tady užít gaming tak, jak se patří. Začneme soubojem o třetí místo v League of Legends. Erines versus Inside Games.